Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. No, fakt hrozný. Nechtěl jsem to nikomu říkat, ale koupil jsem tady na chorvatské pláži hotel, no, takže abyste to viděli, jo, přátelé. Hlaste se potom u mě, když tak. Ano. Už máme nachystané snídaníčko. Krásně z terasy naší. Výhled přímo. Moře na ostrov Krk. Tam dneska pojedeme na výlet. Jsme na Krku. A já osobně jsem tady naposledy byl tak před 42 lety. Myslím, jak jsme 15 nebo 16 let. Jirka se rozhodl, že najde nějakého kraba. Jirka, tam musí být krabi. No má pravdu, jsou tam takové pěkné lagunky. Dneska jsme si na trhu koupili krásný melon. A jsme na to úplně, jsme vysušení po tom celém dnu, tak si dáme z chuti, za chvilku přijdou všichni a máme tam ještě asi tři talíře, velký plat s melounama, takže si dáme všichni melon. Mirečka říkala, že když prý teďkom nejdeme se koupat, takže se aspoň ožere. Tak jo, tady to vidíte. Tak, v Chorvatsku jsou pláže úplně napěchované lidma. Nikdo samozřejmě nemá žádnou roušku.
toto je cirkvenický kanál, ve kterém je slaná voda. Tu je plno rácků, káčen a je tu spoustu ryb. A to na městí, hlavní, a kde je ten přístav?